obci Hač si navzdory nevlídnému počasí občané s chutí zaspívali vánoční koledy. Vzhledem k tomu, že je dneska druhý vánoční svátek, svátek svatého Štěpána, tak jako tradičně každým rokem se skutečně setkáváme pod vánočním stromem, abychom si zaspívali skutečně zpívání pod vánočním stromem, je název koledy. Sešli se pod setmělou oblohou a s hudebním doprovodem se přenesli do Betléma, pomyslně přinesli noviny a spolu s dalšími skladbami si užili společnou tradiční akci. Pro zájemce byly připraveny texty koled v tištěné podobě. Pod vánoční strom přišli děti i dospělí a po zpívání se přesunuli k chutnému teplému pohoštění, aby se zahřáli a pokračovali v sousedském povídání. Musím poděkovat sociální a kulturní komisi při obecním úřadě, protože je to svým způsobem jejich akce a připravili jak dobrý, si myslím, že dobrý čaj, dobrý svařák i dobrou kávu pro malinké a krátké posezení po této koledové akci. Také se nechali rádi unášet na vlně probíhajících vánočních svátků. A i v tomto nevlídném počasí, ne zrovna vánočním, prší, poprchává, se nás tady sešlo skutečně velice hodně, za což jim patří velký dík. Z Hatí Radana Doležilová.